Vážené dámy, vážení pánové, dovolte mi, abych vám představil naši vlajku a řekl vám něco málo o naší zemi. Ale ještě než započneme, dovolte mi, abych sem za mnou pozval jednoho z našich vedoucích a poprosil ho o pár slov. Dámy a pánové, Štěpán Smutný! Tak, my jsme, náš název je Spojené království mimoňské, anglicky United Kingdom of Mimomia. Mimomie. Taky máme výborný pokřik a my vám ho teda předvedem na 3, 2, 1, teď. SKM! Prdeme vám na kopem! A to je ode mě vše. Děkuji. Nyní se již ale přesuňme k naší historii. A to, že naše historie je velmi smutná. Dříve naše zem bývala chudá a rozhodně se nedalo říci, že by prosperovala. Ale naštěstí jsme objevili dávnou civilizaci, která celou naší zemi zachránila. Uhádnete, kdo to mohl být? Slyším správně? Nahlas? Správně, byli to Mimoni. Mimoni dlouhé časy putovali, drancovali vesnice, hladověli, než konečně našli spásu v naší zemi, a to převážně v banánech. A přes dlouhá léta, kdy se Mimoni zlepšovali a díky evoluci se jim dařilo více a více dostávat do sportů, hlavně tedy v honu na banán a v soutěži jezení banánů, jsme se dostali až sem, zde, na Maliňáckou olympiádu. Ale nyní mi dovolte poprosit mé krásné modelky, aby nám ukázali ještě naši krásnější vlajku. Zde uprostřed je na vlajce vidět náš reprezentant, a to Mimoň Steve, který vyvažuje osobní bodíky a banány, což velmi výrazně symbolizuje to, že náš tým je vždy spravedlivý a vždy se velmi dlouho rozhoduje nad nějakým rozhodnutím. Zde, nad Mimoněm, je vidět také náš název, Spojené království mimoňské, nebo jak říkal Štěpán anglicky, United Kingdom of Mimoňa. Aby se nám lépe skandovalo, se dá říci SKM, jak jste mohli slyšet v našem pokřiku. M! SKM! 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 Ale když popojdeme dále a uvidíme zde pod Mimoněm Stevem naše podpisy, tak myslím, že ty hovoří za vše. Zde na podpisech jsou vidět všichni členové našeho týmu a hlavním faktorem je to, že všichni z našeho oddílu se účastnili výroby vlajky, což si myslím, že je samotná věc na ocenění další. Ale nyní už víte o naší zemi vše. Už nemám já vám co více říct a musíte si počkat do dalších dní, až zjistíte více jak o naší zemi, tak o naší vytrvalosti, spravedlnosti a tom, že vyhrajeme, i když to tak zatím nevypadá. SKM! Takže já jakožto moderátor dnešního večera za oddíl žlutých, neboli zemi SKM, se s vámi rozloučím a popřeji vám krásný zbytek večera. Kámo, neposledujte. My bychom vás chtěli přivítat ve Shrekolandu a tohle je naše vlajka. Můžete na ní vidět našeho zakladatele a naše hlavní barvy této země. V této zemi se rozhodně nebudete nudit a naše bažiny jsou totiž stále vlhčí a vlhčí a komáři jsou zde čím dál nenasytnější. Naše země se pyšní rozlohou 1 milion kilometrů čtverečních. A kdybyste chtěli zamířit do naší země, tak ji můžete najít ve speciálním kontinentu se sousedícími státy Uganda, Nigérie a Česká republika.
Jako první bychom vám doporučili v naší zemi navštívit hlavní metropoli, která se nazývá Brno. A poté byste měli navštívit naše rodné doupě našeho zakladatele. A potom si můžete oddychnout v našich wellness bažinách. A pokud byste potřebovali nějaké pití nebo nějaké osvěžení, tak si můžete v našich tradičních bažinných hospodách dát naši pochoutku žabí špíz anebo naši sladěvčkou šrekolu. Nepodporujeme rozhodně fast foody, jako jsou například sváče u Bambiho nebo mrkev u Olafa, prostě pouze bažinné hospody. A samozřejmě sportovci, jelikož jsme na olympiádě, tak vynikají hlavně v chytání žab a v potápění se v bahně. Pokud by vás zajímaly osudy našeho zakladatele, tak si na něj můžete podívat ve filmu Shrek. A budeme rozhodně rádi za vaši návštěvu. 3, 2, 1, šťastnou bažinu! Tak já jsem sem přišel z daleké Rudérie vám představit primárně tuhle vlajku. A přesně tuhle a říct vám něco o naší překrásné zemi. Takže Rudérie je stát, který si vysloužil svůj název svojí až podivnou láskou k červené barvě. Pěstují se pouze rostliny, ze kterých se získávají červené plody, což znamená, že veškeré jejich jídlo je červené. A jako národní jídlo si zvolili rajče, proto máme i na téhle vlajce. Co se pití týče, tak obyvatelé opovrhují vodou a tak se rozhodli pít víno. Rajčatová šťáva byla také možnost, ale místní tvrdí, že to je nuda. V Rudérii žijí Rudéři, ale vy jim tak hlavně neříkejte, pokud nejste taktéž rudí. Většinou to dopadá násilím. Jejich hlavní a jediný svátek je uctívání rajčuse a to probíhá tak, že nechají týden hnít rajčata a pak to donutí sníst náhodně vylosovaného občana. Oběť, teda dobrovolník, tak přijme Boha, ale na neštěstí v něm bude přetrát pouze jednu vteřinu a pak se vrátí zpět do rudého nebe. Pokud vás zajímá politická situace, tak v zemi je nově komunismus, ale to vás nejspíš nepřekvapilo. Rudérie sice není nejbohatší, největší a ani nejlidnatější, ale je to náš domov, jsme tu šťastní a tenhle text rozhodně nebyl nějak cenzurován. Děkuji za pozornost. Modra. Mám pro vás krátký úryvek z historie. V dávných dobách, kdy zem byla ještě placatá, ležících na čtyřech slonech, stojících na krunýři jedné mořské želvy a oceán přetékal přes okraj, žili nedaleko moře na krásné proslunilé peláži maličcí bílí tvorové. Jejich město najednou zaplavila Azurové moře, díky kterému se jejich kůže zbarvila do krásné modré barvy a staly se z nich šmolové. Zanedlouho se naučili dýchat pod vodou a skamarádili se s delfíny, kteří jim později sloužili jako dopravní prostředky, na kterých jezdili rychle a do hloubky. V té době se nám objevují první zmínky o Azurovi, bájném zakladateli šmoulího rodu Azurů, jež zachraňoval Azursko od jiných států se svým delfínem Aruzou. Vidíte vyobrazeného tady. Tak, jak Pepek námořník jí špenát na svaly, tak náš Azura pojídal mořské koníky, z jejich kůže si dodnes náš národ vyrábí brnění. Naším národním kamenem je azurit, jelikož ho náš zakladatel měl ukryt v rukojeti šavle v době, kdy bojoval proti mocným spikleneckým stranám červené, žluté a zelené. Národní květinou je poměnka, jejíž léčivé účinky se uplatnily při léčení kožního zánětu naší statečné družiny vojáků, kryjící záda statečnému Azurovi. Díky těmto zázračným účinkům jsme tady nyní my, potomci silných statečných bojovníků, kteří vyhráli nad nevzdávajícími se kmeny různobarevníků. Azura! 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 Azura!